Do finále se nepodívá Andrea Halíková a Goodwin 007. Poslední postupující je Cassidy a Michaela Šínová 12 trestními body. Škoda, 94-74 je čas dvojice Agano a Kamila Kupcová. Těch trestních bodů mají na svém kontě 10, ale to znamená, že v tuto chvíli, pokud se dobře dívám, ano, vyřazují z elitní desítky dvojici Cassidy a Michaela Šínová. Poslední postupující aktuálně